mládeži, srdečně vás zdravím. Mluvili jsme teď po nějakou dobu o manželství, mluvili jsme o to všechno, všem, co k tomu vede. A mluvili jsme také o tom, že to manželství je opravdu takové tajemství, že je to taky určitý zázrak, který Pán Bůh tvoří pokaždé znova, když dva lidé se vezmou a vytvoří to manželské pouto. Mluvili jsme o tom, že to Bible nazývá tím jedním tělem, že tvoří jedno tělo. A že je to zároveň něco, co nás osvobozuje k tomu, abychom byli opravdu sami sebou, co nás ještě víc jakoby dokáže proměnit, co nám dokáže ještě víc nás nasměrovat k tomu, abychom vstupovali do těch rolí, které máme, nebo do těch obdarování, ale na druhou stranu nás to opravdu propojuje, tvoří to z těch dvou lidí opravdu něco jednolitého, jednoho člověka, když k sobě přistupí navzájem v lásce, když se navzájem jeden druhému otevírají, nesou se navzájem a stojí při sobě. A tak je to takový prostě takový zázrak, který tady je a který opravdu těmi slovy lze popsat poměrně těžko. Člověk to prostě musí zažít a musí opravdu to zakusit, aby pochopil a poznal, jak to vlastně funguje. A je to tak dobře, je to tak správné, protože Pán Bůh není nějaký teoretik, on je tvůrce života, on je ten, který životem žije. Naplně mu dělá radost, když prostě žijeme ten náš život tak, jak ho pro nás připravil. No a tady to podobenství toho jednoho těla, jak už také tady zaznělo, Pán Bůh stavuje taky na církev. Apoštol Pavel, když mluví o církvi, tak o něm mluví jako o těle Kristově. A to je opravdu velikánský zázrak. On chce opravdu, aby lidé tohoto světa, ať už jí sami, nebo manželé, nebo jsou mladí, staří, jakéhokoliv věku vzdělání, tak aby tvořili také to jedno tělo. Aby v podstatě vytvořili takové jakoby společenství lidí, které bude propojeno nejenom nějakým společným třeba zájmem nebo nějakými kamarádskými vztahy, ale aby to bylo opravdu jakoby jedno tělo, jakoby jeden organismus. A to mi přijde naprosto fantastické. Já jsem z toho nadšený, že Pán Bůh má takovýhle plán pro svůj církev. Uskutečnit něco tak úžasného, protože opravdu žijeme takto dohromady, jako ten živý organismus, tak nás to právě vede k plnosti života. Stejně jako v tom manželství, že opravdu nám to dává dozrát v nějakých věcech, pomůže nám to s uzdravením nějakých věcí, pomůže nám to vstoupit do našich rolí, do toho, co jsme, do našich obdarování a podobně. Takže život církvy není jenom nutná součást života tady na zemi, když žijeme s Pánem Bohem, ale je to boží nástroj, jak přinést do našeho života ještě víc požehnání. A je to tak jeho vůle, tak abychom takhle prostě žili. Takže je to velké požehnání, které Pán Bůh chce, aby v církvi bylo, aby skrze církev vstupovalo právě do našeho života, skrze to, že tvoříme to jedno tělo. A na druhou stranu, zase, jako je to v tom manželství, tak nejenom, že tam jako dozráváme, rosteme jako individuality, jako my sami, je to přínos pro nás, ale na druhou stranu tady je to také přínos pro ty ostatní, že se jim v lásce otevíráme, že je necháváme vstupovat do našeho života, můžeme žít jejich životní příběhy, můžeme se navzájem podpírat, můžeme se navzájem modlit a opravdu v lásce přijímat jeden druhého, tak jako tomu, jako Pavel píše ve svých dopisech. A je to přijde něco fantastického, že něco takového Pán Bůh si vytváří. A na druhou stranu je to opravdu zase něco, co nelze vytvořit jenom tak, co opravdu člověk musí žít. Do čeho musí člověk prostě vstoupit a nést to a jít v tom. A teprve potom jakoby se tvoří ta jednota, nejde to automaticky. Prostě člověk opravdu musí přiložit ruku k dílu, musí žít tím, tou církví nebo tím, těma věcma, aby opravdu mohl přijímat ten užitek a mohl dávat to, co je třeba, aby dával. A tak já jsem z toho projektu nadšený, mě se to strašně líbí, že takhle Pán Bůh chce, abychom vytvářeli takové úžasné jeho tělo. Na druhou stranu vidím, jak někdy klopítáme, jak to není úplně jednoduché a snadné, jak to je někdy prostě náročné. A tak bych byl moc rád, aby když teď dospíváte, když dorůstáte té zralosti, té plnosti těch věcí, tak aby teď jste si už prostě zvykli na to prostě žít s Bohem, jako sami, jako jedinci, ale i také v církvi. Aby tam prostě jste hledali nějak svoje místo, svoje zakotvení a abyste prostě pomáhali všem nám vytvářet prostě to jedno tělo, ten organismus, kterým ta církev má být. A tak se podíleli na tom z mého pohledu jednom z největších tajemství tohohle světa, které nám může přinést opravdu veliké požehnání. Tak se
mějte moc hezky, ať se vám dobře daří.